Co byste měli vědět o koronaviru? Onemocnění dostalo označení COVID-19. Jak se koronavirus šíří? Kapénkami, vzduchem, při kašlání, při kýchání, během hovoru, delším kontaktem, na vzdálenost cirka 2 metry. Příznaky onemocnění jsou podobné běžné chřipce. Jsou to zvýšená teplota, kašel, dušnost, únava, bolest svalů, dýchací obtíže. Snižte riziko nakažení koronavirem. Jak se chránit? Necestujte do zasažených oblastí. Myjte si často ruce. Používejte jednorázové kapesníky. Při kašlání či kýchání si zakrývejte ústa paží nebo rukávem. Vyhýbejte se zjevně nemocným. Vyhýbejte se místům s vyšším počtem lidí. Starejte se o své zdraví. Dostatečně spěte, dodržujte pitný režim, nezapomínejte na pravidelnou pohybovou aktivitu. Co dělat, když se vrátím ze země, kde je koronavirus? Zůstaňte doma a telefonicky kontaktujte svého lékaře nebo hygienickou stanici. Na koho se obrátit? Hygienické stanice nebo při akutních potížích volejte linku 112. Infolinka Státního zdravotního ústavu 724 810 106 725 191 367. Více se dozvíte na webových stránkách Ministerstva zdravotnictví www.mzcr.cz.